něco je jinak. Nějaká epidemie. Tohle bude spíš živelná pohroma. Co je to za vyslance pekla? To vypadá, že jí na obličeji upadlo železářství. Deniska? Aha, Vivian. Deniska. Frank. Super. Ty kačka? Hodně bezprostřední. Na který jste metě? A tak do toho ti nic není. Platonika, jo. Ježiši! A koza vyzáblá, ta tě přece nemůže vyhodit ze sedla. A proč jste ji trošku neusměrnil? A jak mám asi usměrnit tornádo? Znáš přece naše rodové heslo. Kdo nikdy neprohrál, nikdy opravdu nezvítězí. Teď to tady teprve začne vřít.